Dámy a pánové, místní přespolní, dovolte, abych vás přivítal na fašánkovém festivalu ve Strání. Tuto pěknou fjertušku koupili aj u brůžku. A toč tento kabát nový dobrý bude Edinovi. V locáku šiju boty, do tanca aj do roboty. Šestoval už děda, tata, práce je dozaj pre vnúčata.
nevidím, daně něčeho pojezda. Chodíte tak, máme dobrou zabíjačku. Ale uteč. Naštěstí nám ji běda nesedla. Jo, to je fantastické, kdo nám přijde. Co je oslavuj Hospodina. Opatrujte kury husy, nech vám ich tvor nepodusí. Ej, po tretí sa napila, po tretí sa napila, plamenem sa chytila. Letos je tomu přesně 50 let, kdy ve Strání vznikl soubor Javorinka. Tento soubor založila paní Anežka Horňáčková a poté v její práci pokračovala paní Irena Michalčíková, paní Jana Bruštíková a paní Alena Žďárská. Protože před 25 lety vzniknul taktéž nejmladší soubor, který asi ve Strání máme, a sice Straňánek. Tento soubor založila paní Marie Zetková, která bohužel z pracovních důvodů tady dneska není, ale velmi doplňovali paní Ludmila Pavlušová, paní Jarmila Zetíková, paní Jarmila Homolová, paní Marie Janovská a paní Jana Bruštíková. No a samozřejmě není to vše, protože letos, a to jste si asi všimli nejenom z plakátu, slavíme 25. výročí našeho festivalu masopustních tradic. A kromě toho, že slavíme 25. výročí, tak jeden z nestorů straňanského folkloru, huslista Tonda Bruštík, se taktéž dožívá významného životního jubilea. Já bych ho chtěl mezi nás pozvat. No a zakladateli tohoto festivalu byli dva chlapi, shodou okolností, jak jinak ve Strání Popelci. A možná vás nepřekvapí, že to byl Pavel Popelka a Pavel Popelka. Jeden je Edin a druhý je Komenský. Já bych přece jenom, i když je to velmi těžké, chtěl vyzvednout alespoň 4 dámy, které se měrou vrchovatou podílí na tom, že ve Strání to skutečně žije. Proto mezi nás pozývám paní Věrku Mimochodkovou, paní Aničku Přikrylovou, paní Katku Mišínskou a Marušku Můčkovou. Takže dobrý večer a dobrou zábavu.